Akce je pro všechny děcka a tych, co se jak děcka cítí. No prostě Josefáků. Přesně takový je oficiální popis tradiční josefovské drakiády, která se pravidelně odehrává na fotbalovém hřišti za místním kulturním domem. Což ta drakiáda už je snad, já nevím, 16., 18., 20. ročník, tak už si opravdu nespomenu, koho z nás to napadlo, jestli to bylo někoho z zastupitelů nebo z občanů. Myslím si, že to vzešlo z takových nějakých potřeb, protože těch akcí tady v Josefově moc nebylo. Prakticky snažili jsme se tady uspořádat primárně pro děti jakoukoliv zábavu a ta drakiáda prakticky k tomu patří od nepaměti. Pořadatelé byli připraveni a měli draky na půjčení pro ty, kdo si vlastního nekoupili či nevyrobili. Jak nám ale prozradili místní, nad Josefovem nejčastěji létají zejména draci kupovaní. A to proto, že jsou při pádech a nepodařených přistáních odolnější. Jak se vlastně správně pouští drak? No, nejdřív zkusím chytnout vítr a zjistit, odkud vítr jde a potom to dát proti větru a utíkat. Chytnu, jdeme od sebe trochu dál proti větru a potom ho pustím a běžím za děrou a děra mě to přidá a už buď přidávám nebo ho dávám dolů. Letošní termín drakiády se sešel s příznivým počasím a i když vítr nefoukal pořád, nebyl problém vypustit i větší draky, kteří po překonání prvních výškových metrů viseli ve vzduchu pěkně dlouho. Nějakým způsobem organizovaně jsme se to rozhodli, až mi tady udělat pod hlavičkou obce a lidi chodí. Podle toho samozřejmě nějaké počasí, dneska je krásně, dokonce fouká vítr, takže draci jsou ve vzduchu. Jak už v Josefově bývá zvykem, po celou dobu akce bylo k dispozici občerstvení a nechyběl ani tradiční táborák. Díky pěknému počasí byli pořadatelé s účastí více než spokojeni. A je dobře, že se schází i v té době, nebo snad už po té době covidí a to, že se chtějí potkávat i při těchto akcích v uvozovkách odlehčených, kdy si opečou špekáček, tatínci a maminky si dají nějakou štamprlku a potom si třeba draka odnesou, tak je to jedině dobře. Svítí slunko, větr pofukuje, děti je tady hromadu, špekáčky jsou nachystané, takže co víc si můžeme přát, než to, že se lidi budou dobře bavit. Zábavné odpoledne bylo určené jak pro děti, tak jejich rodiče. Tím trpělivě pomáhali dostat draky do vzduchu a asistovali menším dětem i při následném řízení. Pěkná akce, hlavně rozptýlení pro děti, které se aspoň proběhnou a nějakým způsobem se trošku odreagují od televize a od počítačů. Je to pěkná akce. Vy jste místní, vy jste ze Josefova? Ano, místní. Takže chodíte na drakiáru pravidelně? No pravidelně, co je vnouček, takže s vnukem. A co říkáte na to, že obec tady tuhle akci pořádá, jak se vám líbí? Tak je to ideální pro děti. Podzimní vítr je to, co potřebuje pro draky a můžeme pouštět. A vy si s vnoučkem vyrábíte draka nebo ho kupujete? Kupujeme. Dneska už to málo kdo dělá, málo kdo to umí možná. Drakiádu sice navštěvují zejména josefovští, vítaní jsou ale všichni. Chtěla bych každého pozvat, ať když fouká, tak ať si vezme draka a jde pouštět draky.